Ah, ecco, ecco. Co je? Nevím. Se nějak nasrali, ne? Pro jistotu se radši šla pryč. A jsou zlodějové. Malí. Tady. No a teď by je přejel, to je zmrt. Viděla jsi to? Ano, to je skurvizjet. Nějaký Arab. Vyprcanej. Pojď, kočičko. Nebo co si zač. Tam to je Válenda. Běž k ním. No, nevím, může tě kousnout. Oni spíš poběhnou, ale já bych je spíš respektoval. Jsou hajzlíci. Vyskočili na hlavu. Můžeš nás natočit? Jo, Ono to jede. no, já ale musím držet ještě 3 věci teďka. No, nahoře auto, víš, tak dvě jsou v autě. To už to točí, jako jo? Jo, já se ptám jenom. Bože můj. Ty hado, to je bomba do prdele. Já se snažím. Já. Hele, tak já mám strach, já držím 3 věci a on si mě vyměřuje tenhle. Víš, aby mi Jo. až moc. Tebe, No, právě. Nechceš si držet ten tvůj telefon? Jo, ne, já mám strach, víš? Furt to točí, jo? Jo.